Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Dva profesoři, historik a archeolog, Kovář a Bárta, se budou dnes bavit, aby se zamysleli nad tím, co se děje se světem a také, co s tím my všichni můžeme udělat. Je tu další pozvánka na film Civilizace a neb dobrá zpráva o konci světa, který bude od 13. října k vidění v kinech. Martine, ahoj, děkuji, že jsi přijal pozvání tady do toho improvizovaného letního polodovolenkového rozhovoru, takže vítej. Moc děkuji za pozvání, těší mě to, zdravím z jižní Dalmácie. Pro ty z vás, kteří snad Martina Kováře neznáte, tak já zmíním jenom pár asi důležitých charakteristik, alespoň za mě. Profesor Martin Kovář býval a i je ještě stále velice renomovaný historik, který se zabývá především dějinami moderní Anglie, ale potažmo celého západního světa. V současné době se již několik let profiluje jako velice významný novinář, glosátor. Jeho podcast patří po loňském roce mezi vůbec ty nejlepší v České republice. Takže to by bylo na začátek. Doufám, že ta charakteristika nebyla úplně mimo, ale vzhledem k tomu, že se známe tolik let, tak věřím, že se tolik let a prožili jsme toho tolik, že máš tam prostou pravdu. A co je asi nejdůležitější, a to jsem chtěl říct úplně nakonec, je, že dlouhá léta spolu píšeme knihy, samozřejmě se spoustou dalších autorů věnovanými, které jsou věnované problematice kolapsu, vzestupu a pádu civilizací. A když si tak vzpomenu na naší knížku z roku 2016, která se jmenovala Na rozhraní, tak můžeme akorát litovat, že nikdo, kdo má tu výkonnou moc, to nečet, protože to, co se odehrává dneska, tam je poměrně detailně popisováno z různých stran. Martine, první otázka, která samozřejmě se týká problematiky filmu Civilizace, toho, co spolu skoro 15 let už děláme. Posledních několik let bylo ve znamení světové epidemie. Krátce na to přichází 24. únor letošního roku. Od politiků slýcháme, to se přežene za rok, za dva, bude svět zpátky tak, jak ho známe. Podle tebe, změnil se svět definitivně a přešel do nové vývojové fáze, odborně řečeno, nebo by si souhlasil s tím politickým narrativem zaměřeným na většinovou populaci, že za rok, za dva bude zase dobře a bude to stejný, jak to bývalo? Děkuji za tu otázku. Tak myslím, že bude lépe. Nevím, jestli za rok nebo za dva, možná to potrvá déle. Lépe asi bude, taky může být hůř, ale myslím, že bude líp než je dneska, ale nesouhlasím s tím, že svět bude jako dřív. Se to už nikdy nebude jako dřív. Ta změna, kterou svět, a dokonce teď řeknu nejenom západní svět, bavíme se o našem civilizačním okruhu, o středu západní Evropy a o Spojených státech amerických, o Kanadě a i o těch zemích daleko od nás, které nicméně do té transatlantické civilizace, nebo přesně řečeno do toho našeho civilizačního okruhu patří Austrálie, Nový Zéland, Japonsko samozřejmě, tak stejné to už nebude nikdy. Ten zásah covidu a války a taky vědomí křehkosti světa a vědomí křehkosti třeba Evropské unie, což je prostě, ve kterém žijeme. Tohle všechno už vlivem zůstane, to všechno už se nedá nikdy zapomenout. Takže svět už nikdy nebude jako dřív. Já si v posledních měsících mě hodně psali moji studenti, říkají, když jste nám před mnoha lety říkal o tom, co s profesorem Bartou píšete, a říkal jste nám, věci se můžou změnit den ze dne. A oni říkali, neříkejte, že ještě někdy bude v Evropě válka. Já jsem říkal, kdybyste si pamatovali 90. let, jako si pamatujeme my s profesorem Bartou, války na Balkáně, kde se nekřesťanské hrůzy děli pár set kilometrů od nás, tak byste si tak jistí nebyli a může to přijít raz dva. A to bylo po Gruzii, to bylo po Ukrajině v roce 2014, tak teď je to tady. Válka, která se v řadě ohledů podobá té poslední velké válce, druhé světové válce, způsobem válčení tím, jak Rusové na to jdou, na tu Ukrajinu, tak máme i 1000 kilometrů od nás. Čili tohle všechno, vidíme taky chování evropských elit, německých, francouzských třeba. Studenti mi napsali, konečně taky v praxi vidíme to, co jste nás vždycky učil, co je to appeasement. Tak teď to viděli, taky viděli pád
asi nejrazantnějšího politika v té válce proti Rusku. Boris Johnson, k tomu se třeba ještě dostaneme. Poprvé vlastně během covidu a během té války naživo v přímém přenosu se mohli podívat, jak se chovají politické elity. To je zkušenost nezaplacení a už ji nikdo nezapomene. Děkuju za tenhle úvod. Když se díváš kolem sebe, především po západní Evropě, která je tvým oblíbeným tématem, když neberu v potaz pouze Velkou Británii, kde vidíš ty zásadní dlouhodobé příčiny toho zlomu, ke kterému ukrajinská agrese pouze, ta válka na Ukrajině vlastně přispěla jenom ne jako jeden z těch faktorů, ale spíš jako spouštěč. Kde jsou ty dlouhodobé problémy naší společnosti, naší civilizace, že se vlastně dokázala tak rychle změnit v důsledku ruské agrese? Tak těch důvodů, nebo já budu říkat chyb, které Evropa udělala v posledních 7, od konce druhé světové války, je strašná spousta. Ta první je ta, že po celou tu dobu, už od roku 1950, od projektu, který se jmenoval tehdy Plevenův plán, a jmenovalo se to Evropské obranné společenství, tak už od roku 1950 mluví Evropa o společné evropské armádě nebo o nutnosti zbrojit, o tom nezůstat závislá na Spojených státech amerických. 1950. Mimochodem už tehdy ten plán v následujících dvou letech zkrachoval. Dnes máme rok 2022 a Evropa je pořád vojensky vlastně bezbraná a nebýt Severoatlantické alie, nebo z velké části bezbraná, neschopná čelit sama velkému útoku a nebýt Severoatlantické aliance, kterou řídí, platí a dozorují Spojené státy americké, tak by bylo mnohem hůř. Nedělejme si iluzi o vojenské síle Evropy na základě toho, že Polsko, Česká republika, některé další státy posílají na Ukrajinu zbraně. Pro případ velkého konfliktu je to irrelevantní takřka a opakuju znova, nebýt toho velkého kámoše za oceánem, tak se o sebe Evropa celých těch 70 let nedokázala postarat. To je první věc, která se nepovedla. Druhá, za sebe vůbec nepochybuju o tom, že evropská integrace je smysluplná. Už konec konců Aristide Briand, francouzský mnohonásobný premiér a ministr zahraničních věcí, který ve 30. letech poprvé mluvil o Spojených státech evropských, aniž by tvrdil, že by měly vypadat jako Spojené státy americké, nazval tak prostě jistou formu evropské integrace. A když se ho ptali, jaký je důvod toho, proč by něco takového mělo vzniknout, Briand řekl, jsou ty důvody, jsou dva. Za prvé, abychom čelili potenciální agresi z východu ze strany komunistického Ruska, říkal Briand v roce 1930. A za druhé, abychom byli schopni vzdorovat ekonomické síle, té strašné ekonomické síle Spojených států amerických. Tak tohle všechno jsou úkoly, které evropská integrace o ně nějak jako pouší. Opakuju znovu, já nepochybuji o smysluplnosti toho integračního procesu, ale když vidím, a teď to není chyba té integrace. Všechny ty politiky do Štrasburku, do parlamentu a vlastně i do Bruselu vyslali jednotlivé členské státy. Tak někdy, když... Ale přesto, to čím se třeba v posledních dvou letech Evropský parlament myslí zabývá, to působí komicky a moc se nedivím tomu, že to řada lidí nechápá, že je to odpuzuje v čase takhle vážných výzev řešit takové banality. Ale jenom podotýkám, jsou to lidi, které tam zešli z voleb, které se konaly třeba mimo jiné taky v České republice. Další věc, která v Evropě, která poznamenává Evropu a která se nepochybně bude měnit, to je strašně zbytněný sociální stát. Ten vznikl fakticky v téhle moderní podobě po 45. roce, ve Spolkové republice, ve Francii, v Itálii, ve Velké Británii ho zavedla první etlího liberalistická většinová vláda a v časech pohody a prosperity a klidu a míru, hlavně klidu a míru, tak se zdálo, že to potrvá věčně a Evropané si zvykli. Zvykli jsme si na všechno to pohodlí, na to, že když se nám nebude dařit, tak se o nás někdo hold postará. Asi nejdokonaleji tenhle ten systém funguje ve Spolkové republice Německo. Taky se ta slavná knížka jmenuje Vydařená demokracie, co Spolková republika nepochybně je. Jenže dobré časy skončily. Ekonomicky i politicky i covidově, protože to je něco, s čím se evropská společnost a svět nepotkali.
No a teď, když čelíme, a teď nemluvím o dílčích věcech, jako to, že z důvodu nechutí komplikovat si život, Německo prakticky od 70. let praktikovalo legendární Ostpolitik, východní politiku, usmiřování, spolufungování, détant se Souskem nebo se Sovětským svazem a pak Souskem, tak tohle stačil covid a stačila válka a tohle všechno se sesypalo jako domeček z karet. Takže uvidíme, jestli se s tím evropské elity poradí. Popravdě řečeno, když vidím Olafa Scholze, jsem trochu rozpačitý. Na jedné straně chápu, že tenhle sociální demokrat se svými politickými radikálně levicovými začátky, že musel urazit strašně velkou cestu od jednoznačné německé neutrality a politiky angažování. To si málo kdo si umí představit, co všechno má Scholze za sebou. Ale na druhé straně, když vidím jeho reakci na válku na Ukrajině a tu do očí bící toho, že by to tak strašně rád nějak urovnal, aby se všechno vrátilo do těch předšolcovských časů, do těch merkelovských časů, což samozřejmě nejde, tak jsem trochu na pochybách a myslím, že zrovna třeba tímto ukončím, už mám hodně dlouho, myslím třeba, že pro mě na role Německa v Evropě, ten německý leadership, na který jsme si všichni v merkelovských časech a v kohlovských časech zvykli, že je tak či tak u konce, že už nikdy nebude tak výrazný. A teď je jenom otázka, kdo se toho leadership ujme. Polsko je při veškerém respektu příliš malý stát. 40 milionů obyvatel, navíc země, která nepatří mezi staré členské státy. Může Polsko inspirovat, může v dobrém slova smyslu provokovat, může jako popohnat tu Unii, ale ten leadership to určitě nebude. V podstatě Británie odešla, což nemusí být škoda Británie, ale nepochybně to je škoda pro Evropskou unii a pro malé evropské státy zvlášť. Zbývá Francie, ale teď profesor Bárta udělal, vy jste to viděli, předpokládám, takový lehký ironický úsměšek, jak to umí jenom on, ale Emmanuel Macron je všecko jenom ne lídr do takovýhle času. Emmanuel Macron je prezident bankéřů střední vyšší třídy, arrogantní chlápek, který dokázal před kolika, teď byly volby, před 5 lety politický majstrštyk, když přesvědčil Francouze, že není součástí establishmentu a oni ho zvolili a teď ho zvolili znovu. A tu štěstí měl taky, protože se mu dvakrát dostal do druhého kola Marine Le Pen. To se to vyhrává. Čili kdo se toho evropského leadershipu ujme, je velká otázka. Ursula von der Leyen to taky určitě nebude. Takže žijeme v takové hodně otevřené době, je tu spousta výzev a jak na ně bude starý kontinent, a já mluvím hlavně o něm reagovat, to nevíme. A taky, pardon, nevíme, přece ještě jedna poznámka, jak to bude vypadat v zámoří. Protože všechno mi říká, že Joe Biden prezidentem za 2 roky přestane být, že buď do voleb nepůjde, nebo je prohraje. A vyhraje určitě někdo z republikánů, buď znovu Donald Trump, nebo některý z těch mladých nadaných republikánských guvernérů, jako je Ron DeSantis třeba z Floridy. A to bude úplně jiná. A pak teda si myslím, že to bude úplně jiná politika vůči Evropě, než bylo teď. Takže uvidíme. Jenom pár poznámek bodů, promiň. Já děkuju za ty, pro mě alespoň 2 zásadní body, to znamená rozbujelý sociální stát, který kdysi stál na počátku moderní Evropy, který dneska v duchu jednoho z těch ze 7 zákonů, Heraklejtova zákonů, tu Evropu pokládá. Je to tak. A ten leadership, který samozřejmě v dobách krizí je naprosto zásadní a mě trochu i překvapilo vlastně to, že ten leadership ty v tuhle chvíli moc nevidíš. Tak, jak se vyjmenovával ty země a tak dál. Když bys byl vrcholným politikem, který by měl tu moc, co bys navrhoval zásadně změnit v dnešní západní Evropě nebo v Evropské unii? Kde vidíš ty zásadní možnosti pro velkou transformaci? Tak je jich několik. Přestal bych snít o Green Dealu v tom slova smyslu, jak o něm sní evropské elity dneska. Vůbec všichni máme rádi přírodu, všichni se o ní chceme starat, ale musí to být racionální a když si ten Green čtu a Fit for 55 a všechny ty projekty, tak jsem trochu konsternovaný z toho, že musíme vést boj třeba o to, aby jádro bylo zařazeno mezi udržitelné zdroje. Ta úleva
když Evropský parlament o několik desítek hlasů toto v úvozovkách dovolil, jestliže politické elity mají čas na to, aby ztráceli ten čas tím, že budou debatovat, jestli jádro je OK. Teď jsme četli o tom, že Japonsko, popův uši mě, Japonsko se vrací k jaderné energetice. Štěstí pro nás je, že evropská mocnost Francie tu jadernou energetiku, že s ní počítá. Kdyby s ní nepočítala Francie, tak se mohla česká politická reprezentace ujednat k smrti, nebo to nic platné. Čili z Green Dealu bych udělal Green Real Deal, řadu těch věcí bych upravil. Ale to je první věc. Druhá. Přestal bych snít o společné evropské armádě, protože to je, který se nepodařilo prosadit 70 let a nepodaří se ho prosadit ani dál. Představuje jak Dánsko-Lucembursko-Švédské jednotky, někde něco válčit, je komická. Věnoval bych obrovskou pozornost maximální soudržnosti v rámci NATO, Severoatlantické aliance, a dělal bych všechno pro to, abych udržel Spojené státy v Evropě. To byla taková hamba přece, že řada členských států nebyla léta schopna plnit ani ty dvě legendární procenta. A když jim to, když první z amerických politiků přestal být úplně diplomaticky Donald Trump a řekl jim to, fakt mě neštvete, tak se cítili jako strašně ponížení a uražení, že to nebylo noblesní a že myslel jenom na sebe. Já dokonce bych řekl, že to Trump ani neříkal dost razantně a dost tvrdě. Čili zbrojit, udržet Spojené státy americké v Evropě a zamyslet se nad tím, jak vypadají mandatorní výdaje. To je úplně fatální záležitost. Nedávno Štěpán Křeček, poradce premiéra Fialy, můj skvělý žák a kamarád, moc pěkně tweetoval a říkal, mám takový nepříjemný pocit, jako že si všichni zvykají na to, že vždycky všechno stát bude kompenzovat všem. To je absurdní, to je blbost. To, co ta doba, která přichází, bude bolet, skoro bych řekl, musí bolet. A těm, kteří mě budou obviňovat z asociálnosti, já nevím, z čeho řeknu, generace před námi vydržely mnohem víc, v době hospodářské krize, za velké války, za druhé světové války. Britům padaly 6 let, Londýňanům 6 let, 5 let jim padaly německé bomby na hlavu. A taky to vydrželi s přídělovým systémem. A taky chodili do kina, a taky chodili se zábavou, rodili se děti a byli si vůbec šťastní. Tak hold, prostě ten čas změkčivosti bude muset skončit a budou se muset najít politiky, kteří to budou říkat. Náznaky, drobné náznaky už tady vidíme, ale pořád od těch politiků slyším takové jako, je nám to strašně líto, nezlobte se na nás, bude to muset být. No jasně, ale skoro se není za co omlouvat. Přišla těžká doba, COVID, mimochodem nepochybuji vůbec o tom, že covidové martyrium bude pokračovat, stačí se podívat už teď do, já teď jsem naštěstí v zemi, která působ funguje normálně, ale vrátím se do Čech a už jsem viděl novinové titulky, tak covidová éra bude pokračovat, válka může trvat nekonečně dlouho, Rusové z ní dělají to, co umějí, klasickou dlouhou opotřebovávací válku a doufají, že to vydrží déle než ti Ukrajinci a že to vydrží déle, než se ten Západ nějakým způsobem rozklíží. Tak tohle jsou, tyhle asi tři body jsou pro mě úplně zásadní, které by politikové měli říkat. Děkuju za tu otevřenost. Já si myslím totéž a když jsme s Petrem Horkým dokončovali film Civilizace, ke kterému taky se váže tento náš rozhovor, i když velice volně, tak jedna z těch věcí, která tam opakovaně zaznívá, je, že to, jaká bude naše budoucnost, je na nás, na každém jednom z nás, a to je určitě jeden z fenoménů, který činí Evropu tak odlišnou ve srovnání třeba se Spojenými státy, kde ty lidé jsou v tom velkém množství, když nevemu v úvahu obyvatele Manhattanu nebo Kalifornie, tak jsou obvykle zvyklí zodpovídat sami za sebe, protože ten život tam je mnohem tvrdší než v Evropě a když tam někdo selže, tak obvykle to není stát, který by mu dal pomocnou ruku. A tím, že my tady každému pomáháme a nepomáháme skutečně jenom těm slabým a potřebným, tak de facto ničíme reflexy nás všech potřebné pro přežití. Jedna věc a druhá věc je skutečně ta otevřenost politiků, protože já jsem zrovna teď v Praze
Nemám to štěstí vyrazit na dovolenou jako ty v těchto týdnech, ale upřímně ti to přeju. Absolvoval pár rozhovorů a na rozdíl od toho, co se říká ve veřejnosti, tak politická scéna zcela nepokrytě počítá s tím, že ta zima bude těžká, bude náročná, bude studená a bude dost možná taky velkou dobu tmavá. A když to ty politici nezačnou říkat už teď, tak předem prohráli a skutečně se stane skutečností to heslo, které tady je všude po Praze nebo i po Česku, že za Babiše bylo líp, protože lidi, pokud jim to nebude vysvětleno, tak to nepochopí, že to tak skutečně je a že to je prostě nějaká etapa v našem vývoji. Chtěl bys nějakým způsobem ten náš neformální, velice neformální rozhovor zakončit, prosím tě? Určitě dvě poznámky. První, že jsou úplně souhlasím tím, co řekl, a mám k tomu jediný dodatek, a to je ten, že i když bude hůř, pořád je to houby hůř proti tomu, jak hůř žili naši dědové třeba za války, tedy žádné lednice, žádná heidrichiáda, žádná velká hospodářská krize fakticky, bez, už jsem to říkal, bez sociálního systému, žádné Steinbeckovy hrozny hněvu, nic takhle dramatického nás nečeká, takže i když bude zle, tak je to houby zle proti tomu, co si pamatují naši předkové, a to je potřeba vědět, a taky nám letají rakety na hlavu a nepohřbíváme své děti jako 1000 kilometrů od nás. A za druhé, no já jsem ten film v několika verzích, včetně té poslední, viděl, tak na něj běžte. Je to naprosto to, co Mirek s Petrem udělali, je to naprosto senzační. Fakt si to nenechte ujít, bude to ve vás doznívat dlouho. To je všechno. A to neříkám, protože Mirek je můj nejbližší kamarád, ale protože to tak je. Martine, děkuju moc za tenhle letní rozhovor a těším se, až dorazíš, doufám, že brzo zdrav se všemi blízkými zpátky domů. Díky moc. A moc děkuju, taky zdravím tebe, rodinu. Mějte hezké léto, těším se moc na viděnou. Pěkný den. Díky za poslech, díky za každý like, díky za odběr a hlavně za podporu na herohero.co/Petr Horký. Ahoj. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman.